Ne. Šumí poskalina, děsví se zjara květ, stíraj to na pohled. A šaráda pokračuje. To je ta čas. Já jsem nikdy nic tak strašného před sebou neměl. Země česká, domov můj. Doktore, řekni něco, no? Já nejsem psycholog, Honzo. To nebuď tak zatraceně korektní, sakra. Když jsem za ním přišel poprvé, tak jsem dělal ze sebe skoro šaškra. Ale tady si ho dělá on z nás. To je nestůra, to není člověk. On je úplně z jiného světa. Ne, říkejte si, co chcete. A já ti přísahám, garantuju ti, že toho chlapa dostanu na šibenici.